Nyní jsou na řadě informace ze sportu. Krajský fotbalový přebor pokračoval o uplynulé neděli 25. října dalším domácím utkáním Hlineckého FC. Hlinečtí na domácím trávníku tentokrát přivítali Celek Moravan. Nedělní utkání tentokrát začínalo o půl hodinku dříve, tedy v 16:30. Mnozí z diváků ovšem tuto změnu nezaregistrovali a na utkání se pomalu trousili až během prvního poločasu. Hned v páté minutě došlo k situaci, kdy soupeřův brankář zareagoval faulem na útočícího hlineckého hráče. Následně skóre z proměněného pokutového kopu přesnou střelou k tyči otevřel Zdeněk Dostal. Brankář hostí byl zároveň za zmiňovaný zákrok potrestán žlutou kartou. Utkání pokračovalo za stavu 1-0 až do 15. minuty, kdy se hlineští opět chystali k pokutovému kopu. Krásným blafákem na 2-0 zvýšil opět skórující Zdeněk Dostal. Hráč hostí Kříž ale ve 28. minutě snížil na 2-1, razantní střelou z dálky. V následující 29. minutě však do skóre opět promluvili hlinečtí, kdy po rychlé přihrávce nezaváhal Adam Cach a zvýšil tak na 3-1. Také v 31. minutě byli hlinečtí velmi blízko dalšímu gólu. Ten se stal skutečností až ve 33. minutě po další krásné akci Honzy Portyše. A další šance domácích ve 36. minutě. První poločas měl stále co nabídnout a to stvrdil ještě v předposlední minutě prvního poločasu hráč Moravan Mach, když po přesné přihrávce před bránu našel skulinu mezi domácí obranou, která nestihla zareagovat a snížil na 4-2. Za tohoto stavu se nastupovalo do druhé půle, která už ale další brankové žně nepřinesla. Nesnad, že by na obou stranách nebylo několik pokusů, ale už chybělo nezbytné zakončení. Utkání Hlinsko-Moravany tak skončilo pro Hlinsko příznivě 4-2.